OK, takže čau, já jsem u dalšího videa a dneska by to bylo takový netradiční a divný video. No jde o to, že já mám dva axolotly. Ano. Chcete vidět, jak vypadají? Tak můžete jít do popisku, tam jsem vám dal všechny tři videa, co můj brácha natočil, já totiž kanál jsem v tu dobu neměl, takže jsme to dali na jeho. Jo, protože měli jsme tři axoloty, jenomže jeden nám umřel. O dva roky později spolu teďka měli takovou intimní chvilku a vzniklo z toho něco fakt zlého. Hodně zlého. Něco, s čím si nevím rady a nevím, co s tím budu dělat. Já nevím, co s tím mám dělat. Ty videa jsou o tom, tam jsou ještě strašně malinkatý. Já vám jdu ukázat, jak to vypadají teďka. Nejdu moc vidět, ale myslím se, že po zbytek tohoto videa je asi uvidíte. Jo. O čem bude dnešní video? Pro vás to bude jedno video, a pro mě to bude asi dva týdny a prostě vám budu ukazovat, jak ty vajíčka vypadají. Postupem času je teda pravda, že teďka se mi to moc nehodí natáčet, protože přicelíhnou dva týdny, možná a pro dva nebo tři týdny. A zjistil jsem, že mají spolu vejce v neděli. Mají spolu vajíčka v neděli. A teďka je úterý, jo. A my zítra jedeme na hory na 4 dny, takže ty dny nebudu točit. A jinak od tohoto dne vám do jejich vylíhnutí a do jejich růstu vám budu ukazovat. A ještě vám budu ukazovat prostě, jak to vypadá, jak to krmím, jak se o to stará. Tak můžeme jít na to. Druhý den od vajíček, od splození vajíček. Jo. Pane bože. Jich je strašně moc. Prostě filtr takovej, ukysečuje vodu. Jo. Nice. A už od tohohle pohledu můžete vidět, že jich asi, že jich to určitě asi bude. Jo. Pane bože. O nějaký ještě jsou v tom akvárku, jo. Doufám, že jsem nic nepodělal po tom, co jsem je tam vzal. I když jako nevím, jestli bych byl radši nebo ne. Já teďka nechci být zlej, ale doufám, že se jich hodně nevylíhne a že hodně vajíček selže. Já nechci být zlej, ale... Já nevím, jak to prodám všechno. Ach jo. A takhle to tady budu mít tak 2-3 týdny. Tak se uvidíme se zítra. OK lidi, je druhý den dokumentování vajíček a upřímně jsem dost překvapený. Já čekal, že to vůbec nepůjde, že prostě, že tím, jak jsme to přednali do něho akvárko, to vůbec nepůjde. Ale milím se. Změnilo se to dost a bohužel všechny. Skoro všechny. To mě sere, protože já jich tam mám pořád tolik. Jo, protože teďka jich tam budu mít míň, protože si nějaký bohužel vyhodil, no, protože tam jich bylo strašně hodně. A kdyby se to všechno mělo vylíhnout, Tak se zblázním, tyjo, já fakt nevím, co bych s tím dělal. No nic, tak jdeme se na to podívat. Tak jo, den druhý. Kámo, prostě. Toto? Jaký se teda nezmění, ale jo, to je ten.
Oni psali něco o tom, že když jsou bílí, tak už jsou mrtví, nebo já nevím. Ale ty si vajíčka už se pomalu měnějí, ty, a to není možný. Fakt, tady na tomhle úplně všechny, snad. Taky jsou možná ještě zpoždění. Tady mám. Tady mám oxidovač, oxidovač vody, nevím, jak se to jmenuje, plus minus takhle. To je to vypadá ze zhora. Teď já říkám, nebudu nic dokumentovat, protože jdu pryč, do soboty budu pryč, ale v sobotu hned, jak přijdu, tak se vám ozvu. Hello! Jste mohli vidět. Konečně se mi tak trošku ukázali, takže můžete vidět, jak vypadají teď, jak jsou velcí. Jo. No a dneska je to už týden o tom, co jsem zjistil, že snesla, že axíci snesli vajíčka, už je to týden. Co tak nějak vajíčka už jsou na světě. A já jsem se to teďka vůbec neuvědomil. Dnes v pátek nám babička, která nám tady krmí axíky, tak jsem ji zaúkoloval, aby se nám podíval na vajíčka a vyfotila nám je. V sobotu jsem bohužel nestihl natočit video, protože jsme museli hned odjet, hned co jsme přijeli, takže jsem nafotil jen fotky. Jo, tam taky ukážu ze soboty. A teďka je neděle a jdu vám je ukázat. A nejdřív se podívejte na fotku zpátka. To je co? Už jsou takhle velký, už jsou takhle vyvinutý prostě po těch dvou dnech, co byly takový malinký, splácnutý kuličky. A tady je fotka ze soboty. Jo, já vím, asi se to moc nezměnilo, ale... A teďka vám jdu ukázat, jak vypadají vajíčka. Teďka. Po týdnu, co ty vajíčka jsou, dá se říct, na světě. Tak jdem na to. Sedmý den, nejspíš, od vajíček, já nevím. Vypadá takto. Wow. Vypadá to úplně stejně. Je to zajímavý. Vždyť je strašně hustý, že oni se občas pohnou. Oni prostě občas... Nevím, jestli někdy bylo vidět teďka, já si myslím, že ještě se žádný nepohli. Tady jsou vajíčka a tam ty... Z těch, co vypadají jako kuličky, jako jsou tady, takový ty kuličky, tak z těch bohužel asi nic nebude, jo, z tohohle. To prostě, to jsou takové kuličky, ty prostě. To sami taky, a tady asi spláclí ty, tak to se tak nic nevylíhne. Tam ten taky, to asi taky viděli. Doufám, že se vám ho taky ukážu. Tady ten. Pak jsou ještě tady vzadu, a ty, to tam je chlapně mrtvejch. No, i když. Ale tam se taky pohnul, abyste to neviděli, protože je to tam takový tmavý. Je to strašně zajímavý. A strašně hustý. A mám pocit, že to akvárko je malý. Potřebuji prostě rady. Prosím, jestli máte nějaký srdíčko, tak mi poradíte.